No, víte, jistě všichni znáte ze života, že člověk většinou touží nejvíc po tom, co nemá nebo nemůže mít. A já když jsem natáčel film Proč a byl jsem v tom vlaku neustále obklopen opilými vandaly, tak jsem toužil být obklopen krásnými dívkami a proto jsem vlastně toužil natočit muzikál. Tím, že jsem si dneska pozval Linku Loubalovou. Ahoj, děkuji, že jsi přišla. A Lucii Bílou. Dalo mi to šanci takovej malej konkurs zkusit. Pane kapelníku, jste připraven? Můžeme. Děkujeme. Chtěl bych se jenom zeptat předsedy poroty, jaký je váš názor na konkurs, máte? Prozatím si píšu Lucii Bílou, taky jsem nikoho jiného neslyšel. Ah, pravda, logické. Můžeme pokračovat. Lenka Loubalová. Domani sera ti amo. Vieni, vieni, vieni. Sera cambiamo soldi. Sera cambiamo soldi, soldi più. Děkujeme. No, děkujeme, první konkurs máme za sebou. Já se ptám, pokud už má porota svůj názor. Já mám názor. Já si myslím, že Lucie Bílá má přednosti, pro které bych si ji vybral do toho filmu. Ano, Lucie Bílá. Já bych byl ale pro Lenku Loubalovou. Ano, máme to nerozhodně. Já jsem pro Lucii Bílou. Já jsem pro Lenku Loubalovou. To je ale plichta. Nic se neděje. Budeme hlasovat ještě jednou z druhé strany. No tak když to vemu z druhé strany, přece jenom ty přednosti, takže Lucie Bílá. Já jsem pro Loubalovou. Lucie Bílá. Vzhledem k talentu Lenka Loubalová. To je vážně opět plichta. Kterou navrhujete stranu teď? Naše porota má ještě další moderní metody. Hoďte korunu. Jo, minci myslíte? Ano. Hoďtej korunu, tož nejmladší, ty musíš mít prachy. No, já bych se dívky chtěl zeptat, která z vás je pana? Jo, pardon, ne. Vorel. Vorel. Já myslel Vorel, no. Lenka Loubalová Vorel, ano? Prosím, před raky kamera, aby nebylo podezření, hážu. No jo, to máme na zemi. Já jsem to zašlap. Jo, kačte, já se tam jen. Co myslíte? No co jako, co myslím? Co vy myslíte? Mně se líbí v obě. Ovládejte se, pane Ružinov. No tak, bílá o 3 cm vít. To stačí. Porota se jednohlasně rozhodla, že vítězem konkurzu je Lucie Bílá. Bylo to těsné. Prosím vítězku konkurzu, aby se připravila ke své písničce.